Ahoj, čau, a tady vás dneska vítám u druhého dílu ze hry Bioshock Infinite. Aleluja. Ne, Bioshock Infinite. Samozřejmě teď mi přišli takhle. Kluci mě chtěli do zaplay, tak napsali na Kašimu, ten si stěžoval, že jsem sprostej. Nicméně jsem se díval na moje videa, nedělo mi to. Sprostej nejsem už nějakou dobu, ale půjdiš na to, jebem na ně. A jde se prostě hrát. Minule jsem zkoušel zvuk, ale nějak mi to v tom Camtasia prostě nevyšlo, dneska to zkusím ve Sony Vegas a hlavně už jsem slyšel, že to bylo přeřvaný a my pokračujeme, já do toho budu zatím ještě mluvit. Ne, opravdu to bylo přeřvaný, i když jsem to zkoušel, mě to hezky hrálo, i když zase já jsem jiný nastavení zvuku a tak dále a tak dále. Tentokrát fakt dělám co nejnižší zvuk Bioshocku, takže uvidíme, zda to půjde. A snížím ho samozřejmě ještě. Tak, pozbíry libovolné odměny, no, ok. Co to je? To je lepší. Jo. Ne, k němu. Tak co máme tady? Fko? Výstroj tvoří speciální kusy oblečení, které vám dají unikátní schopnosti. Majitel může nosit pouze 4 kusy výstroje. Pokrýtku hlavy svrší. Tak co to má? Kalhoty. Dává jsem šanci, že nepřítel zabitého Vigorovou pastího se na chvíli. Jo. Enter. Tak, co tady? Enter. Fko. Enter. A tady asi budou boty, nebo co to bylo? Ne, husky. Enter. Tak. Tady si vezmem. Pipí pivo, plus prachy. Tady to všechno se sbíráme dneska, jo? Tady to všechno se sbíráme. Není důvod, proč to nese sbírat. Tady si jdem, tohle to chci. Dávka života, dávka soli. Život si dám jako první. Tady teď dáme tu sůl. Teď. Co dáme teď? Štít. To dám radši dávku života. Plná sůl, OK. Prohlédnout výbavu, zblízka zasažené cíle jsou odhozené zpět. No, uschováme. Tak. Vzít dávku, dáme tak, teď si dáme štít, to asi ještě bude potřeba štít. Tak. Tady ještě máme dva hajzlíky. Boty, boty zabití uhranutého člověka působí jeho výbuch. To bych oblíknul. To je dobrá věc. Aha, tady nalze voxofony mají pod sebou i stříbrné orly. O, já to oblíknu, ach jo. Je. Pipícůl, co tady? Boty uhybné, porovnat. Když to porovnáme. Skrýt, uschováme to. Teď už to uschováme, co tady? Útok proti vám železo, už schováme a asi uschováme, ne? Uschováme. Tak jo, a my jdeme dál. Ukáž, štít. No já to přijímám. Ale holka uhní. A ona uhnula, jak jsme si ho vzali. Ne. To jsem nechcel. Tak jo, tak já bych šel. Tady máme úkol tady. Jumanji! Tak, kam teď? Co? Ještě? Au! Byl bych a kurňa. Podržet chce bránit samopolu. Aha! Tak jo. Tak kam teď? Počkej, kam teď? Asi jdu sem. Jo. Takhle, snad to není moc světlý. Jež ono to za chvíli nebude světlý, jo, ono to bude tmavý. Jo. Kde jsou ještě? Co to je? Ne. Na to kašlu.
Kudy mám jít? Aha. To je trošku problém. Jdeme! Přej! Já taky nevidím. Tam moc světlí. Pecka. Co děláš, ženská? Fuj! To bych se měl. Jejsu! Běž, utíkej! No. Tak jo. No, čím víc hrajou Bioshock, tím víc mě láká se zahrát jako Crysis, no. Aj! Tak máš poprděnej, hahaha. Utíkej! To je moje smrt. Dobrý. Potřebuji štít. Pecka. Ne! Kolu, kudy teď? Aha, tak já už vím, kde je. Čeká. Dobrý. Kam? Ať jo, o to se snažím. Utíkej. Kudy teď? Co je? No takhle, dítě, jo? Fuj, jsme tady. Chtěl by to dobít život. Nějaký život dobít? Ne. Potřebuji dobít život. Oh my god. Ahoj. Neboj. Ten. Práskneš mě? Jdeme. Potřebuju život. To je lepší. Inventář, jasně se mám, no tak nic, no. Co tady? Hezky, konečně. Co ty je humelesáku, další humelesák. Juj. No nic, tak jdeme k ním. A jdem dál, nazar. Co je? Se nedostanu nebo co? Kinudy, jo? Tady tudy? Bingo. Zpět. Tak to. Pomáh! Ne. Já jsem čestný občan. To můžeš poctivej. Ty zmesku. Chce to přebít. Čau. Ty svinucho. Odkač. Čau holka. To jsi neměla, ale budíš. Ne! Ty vole! Tyjo! To nežívá mě. Jdeš na ohranutí, jo? To si já srandu. Dej mi to! Ne! Dobrý. Pane bože! Já jsem si dal začátečníka, fakt že jo? Achy. Nejsou mi k ničemu teď. Nejsou. Co můžu dát? Mám plno života. Ještě. Dobrý. Jdej za mnou. Je, tady to znám. Tady seš. Už nejseš. Teď si počkám. Tak, teď se mi dobuje štít. A kudy teď? Nahoru! Ne.
Kam mám jít? No, no sem, no. Je, tady byl nějaký boss, ne? Už se bojím. To, bude, to fakt nevypadá hezky. A budíš, jdeme dál. Ty, já se bojím. To je nějaká... Ty jo, to je... Nevím. Nějaký černoknižníci. Co děláš? Taky. Neutíkej. Co je, sakra? Já žiju v míru. Až mi chcete srát, tak vás střelit musím, no. To s tím nic nenadělám. Pojďte, čau, dej to sem, dej to sem, dej to sem. Já nevidím. Přeby? Zárek, pazárek. Jde se na věc. Wow. Tak co, co tady, co tady? Vypí víno, ožerem se. Jo, proto jsem se ožral. Ale nevím proč. Nahoru. Ne, já nechci, já vím, co tam je, to je hru za děs. Jo. Je přesně ono. Ne. Já dal tápu, milan. Tak jo. Oni po mě půjdou. Ne. Já se bojím. Ale musím je zabít. Tak jo, držte mi palce, lidi. Jdem střílet! Jeronima! Tak jo, teď jim bez úhony. Ještě tam někdo skočí, viď? Jo, tady je. A kde? Nahoře. Pojď, pojď, pojď. Čau. Jsi mrtvej, viď? Ze zhora. Pokryple. Mám se plný štít. Nevím, kdo ho slyším, nevím, kdo ho slyším. Pomoc. Mamo, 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 dobrý. Tak jo. Kde jsi? Kde jsi? Nebyl tady určitě sám. Fuj, fuj, jsem se tělek. Fuj. Jak mi se dokážou připlížit? I detailant mě vystrašil takhle, že se připlížil zombík. Fuj. To je odporný. Banán, pecka, pecka. Teď nastolím víru já, jasný hajzlové. Život, život, pak si máme trošku štítu, ale to až někdy jindy. Kolik máme pohoda, klídek? No, pohoda, klídek, ne, už máme přes... jako něco za čas máme, ale můžeme to protáhnout. Tady ty hry nevadí, se protáhnou. Kam dál? Pak že jo? A, ečkem. Tak. No. Push. Push, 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 push. Push, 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 push. Přebít. Tady ta pistol, tady ta zbraň se fakt líbí. Nebo je kulomet. Ukládání profilu, obě, takže tady máme ukládací profil, ale chceme najít ještě dívku. Takže mi nezbývá nic jiného než... Než teda ještě chvíli hrá. Tak, ok, máme všechno. Takže asi rovně, viď? Už, já se bojím. Už se čamba. Rovně, ok. Tady nic není, jo? Tady třeba. Ne. Co? Co, píplo? Jo, hot dog! Hotky dogky. Tak jdeme na věc, jdeme dopředu. Co je? Půj! Tak to mám proti sobě, aha. Takže další boss, lidi. Ještě mám to uhranutí.
No jo, já vím. Hej, pozor, dávat pozor, kam lítaj. Zatím dobrý, kam lítaj. Matě! Co je, s ďáblovým polivkem můžete vytvořit výbušnou pás s podržením uvolněním právě myš... A já vím! Tak ten mi ale dal. Pojď, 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 ty vole, jdi ode mě. Jo, hezky! Tak to bylo jednoduchý. Tak co, co se stane? Ukaž. Foj, to je odporný. To znamená, že můžu sesílat na ně. Aha, to znamená, že na ně můžu sesílat tady ty. To je dobrý. Zjistě dá vyvolat té hejnou havranu. Hm, super. Pecka. Ah, fuj, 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 kde se vedete? Ty zmetku. Zezadu, zezadu. To je nečestný i na fízly. Ještě jeden fízl asi a pošlu na ně ty havrany. Nedělám si srandu. Zkoušejte mě naštvat a povede se vám to. Už tak mi doserete. Co to mám? Oblejc, to vypadá hodně dobře. Tak jo. Kudy teď? Nevím šipku. Je šipka? No ale kudy? Takhle. To vidím. Kam teď? Asi dolů, ne? Tak dolů určitě, ale kam dolů? Jo, takhle ještě sem. To ještě není všechno. Kam teď? Počkej, počkat. Prostě souboj jak má bejt. A teď jsem zase přijel fízlové. No jak jinak. Jak jsem řekl, ještě fízla, pošlu na něj havrany, zkusíme to. Tak pojď. Fízláček, blbeč. No, abych měl jiný slovo, jo, který by se víc rýmovalo, ale nemůžu ho říct do videa. Tak ještě chvíli si zahrajeme a zkusíme dneska najít tu dívku a pak bych to asi nějak ukončil už. Už to bude mít, myslím, že to bude mít víc než 20 minut tady to video. A ani jsem dneska moc nemluvil, bylo to takový nudný a tak, ale chci vám to vynahradit do Dead Island, takže... A ještě Minecraftem. Nice! Přijal schopnost uhranout i lidi, kteří po vyprchání hezky! To stojí hodně. Tak ukáž, no, uhranu lidi, no. Já tady máš ty hajzle! No úplně, beru to, prostě to beru. Tady je někdo drzej. Ty vole. Ty vole, já jsem vůl. Trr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 r
Haha. Prostě havrani. 9, 9. Ty hajzle. 9, 9, 9. Ne! Ne, já chcípnul! Tak musíme jinak. Se vám časně obnoví zdraví, nicméně protivníci se budou cítit lépe za... Jdem do toho. Tak jo. Tak mi držte palce. Moment. Prodej. Tak. Ampulka ze solí. A ze zdravím. Tak. Jde se na věc. Hráš. To jsem už to zničil, jo? Nic moc. Můžeš mě zvednout? Díky. To jsou všichni fízlové. To asi byly jenom ty živý. Jo, to už asi, no to byly jenom ty živý. Takhle to je taky dobrý, ne, že ne? Můžu furt chcípat, že jo? A že ten stroj se musel rozbít znovu.
No to je fuk. So close. Very close. Tak jo. Tady něco nového. Ukaž. Můžu si koupit něco novýho? Nemám na to prachy, já jsem socka. Juhu! Jedeme! Jedeme dobře! Ukaž mi šipko! Furt je dobře, jo? Čau! On mě varoval, že mi to že to ty lidi odhodí. Přebíme. Jdem někam nahoru. Tak, a teď kam? Jsem dozadu. Tak do hajzlu. Zase? Kam? A jak to mám si docílit? Já musím spustit. To si děláš ze mě srandu. Pardon, to tam opáku, já jsem špatně kliknul. A to bylo hrozný. Tak. A teď už jenom tam doskočíme a uvidíme, až se nám uloží pozice a pojedem. A rozloučím se s váma. Juhu! Tak to, něco novýho? Ne. Nahoru. Čau! Tady na věc. Pěl. Čau. Hej, čau. Až z blízkosti je čas, takže mě to ani nebaví. Kam dál? Já to prostě nevím kudy. Co děje? Aj. To jsi sem, ne? Co je? Ty kriple. Kam? Ta ty vole! Aha, já mám nic sem. To potom jo? Co je, utíkáš? Špatně. Nestíháš. Tady jdem. Tak jako slyším! Fuj. Já prostě nepoužívám Bčko na blízko, prostě. Ne, to prostě není můj styl hry. Asi zase skočit, ne? Juhu! Kam jedu? Ne. Asi jo? Ne. Jak se mám otočit? Dolů rychlost. Seskočit nahoru, dolů rychlost. Ne. CS5? Jo, super! Taky by to mohli udělat jednodušej. Už jsme u dámy. Ale jeď. A dělej! Dostan se k nebeské dráze na vrchu budovy. Co pak tady? Nicméně bych je povraždil. Tak. Já je to můžu povraždit, ale je pravdu, jo? Kupněte se. Čup! Co ty? Co do nej? Tak ty jsi herečka. Žiješ? A ty žiješ. Ale ještě jeden žije. Nežij. Hotovo. Jsou mrtví. Ping. Co s knutím let? Pišišišišišu. OK, přebíjíme a končíme. No tak, pusťme už někam, ale... Dělej! Mě ty slova nezajímaj. Dětku, já ti zastřelím. No, už máme přes čas a docela velký přes čas. Ne, pojď. Mrdo tam. Jdem. Au.
Kam teď? Skočit. Já jsem sebevra. Ty kuň, jo, nebudu zprostej, ty kuň víš co? Tak jo. Kam dál? Sem? Tak tady asi schovají holku, dívku. Co si zač? Tady střílet nebudu. Kam teď? Co? A už by to mohlo uložit pozici, ne? Já ho zastřelím. Série 12. epizoda 706. Co je? Ne! Uteď! Utíkej! Ne! Skoč! Časově dobrý. Herně, úplně na ní. Jedu dobře, evidentně jo. Jsem tady správně? Jo. Vstupte na Monument Island. Tak už se to snad uloží, ne? Tak jo, tím pádem se umí uložit. A příští díl bychom měli najít holku. Juhu! Tak. Ukládání profilu. Takže to je teda dneska všechno, takže pokud se vám video líbilo, dejte like. Samozřejmě dneska jsem toho moc nenamluvil, ale zase jsem nebyl až tak sprostej, malinko. Ale prostě už na to kašlu, když lidi říkají, že jsem sprostej, tak proč bych tě videí sakra nebyl sprostej? Když už jako to o mě lidi říkají, nechápu to. A jestli jsem byl málo akční, jak mám to vyhraně, určitě v Dead Islandu, kde se určitě uslyšíte pár sprostých slovíček, což se nevypípel. Ale zase za to jich tam není tolik a docela to je i zábava. A nebo v Minecraftu, na který teď jdu natáčet. Tady si mějte krásný zbytek nebo večera, podle toho, když se na nás díváte. A mějte se hezky, takže ahoj.